Když příroda začne běsnit. This is crazy. This was the big one. Nezbývá, než se ukrýt. I looked down the street and a tornado's in our backyard. Literally everything is on fire. Oh my god. Pravdivá vyprávění těch, kteří přežili jen ohlásek. Příběhy bouří. V pátek ve 20 hodin na Viasat Nature.